Nový Zéland. Zemi horských papoušků. Den 31. 28. října 2022. Doma se dnes bude slavit vznik ČSR, i když až o 11 hodin později tady trochu předčasně slavíme Halloween. Vyrazil jsem proto do školy už po sedmý, abych chtěl ráno koupit pečivo a vše nachystat. Ve škole jsem byl teda mezi prvníma a svojí maskou vraha. Dobře se k masce na scéna ksicht půjčený odholek hodilo moje pončo s kapucí a rukavice. Stihl vystrašit pár učitelů. Ani mě nemohli poznat. Všechny prostory školy byly nazdobený. Teda spíš plný pavočin a umělých pavouků a krys. Hrála strašidelná hudba a všude byly plastový dýně plný cukrátek. Dopoledne víceméně normální výuka, pak soutěžní přehlídka masek. No a kdo vyhrál první cenu? No přece já. Takže se. Dostal poukázku na vstup a koktejl do Minus 5 icebaru na sobotu. Pak společný oběd, kde toho bylo tolik, že jsme zdaleka všechno nesnědli. Pomazánka slavila veliký úspěch a tuž jsem udal všechno. Odpoledne šli zájemci o vycházku s Gajem k jezeru Johnson. Je skrytý v dolíku mezi pastvinami přímo naproti Franknu, Nad ním je kopec Ferry Hill, 694 metrů. Šlo nás jen pár, většinu nováčci a já. Z těch, co si pamatuju, tak Tajvanka Chloe, je Tahýcante, hej. A to bylo zpátku asi tak všechno.